O Filtiu jsme se dozvěděli na základě dlouhodobé spolupráce se společností Kalida. Já si myslím, že vesměs skladně, myslím si, že kolegové se s tím velice dobře naučili pracovat a dneska si myslím, že v tom vidí samá pozitiva. Mám i informace již od kolegů z ostatních závodů, kteří se budou snažit aplikaci také vyzkoušet a nasadit jak v závodě jich, tak na závodě západ.